CCC jsem si vybrala hlavně proto, že jsem tam chodila dříve nakupovat a líbí se mi, že každý zákazník si může vybrat to svoje. Na práci se mi líbí hlavně komunikace s lidmi. Líbí se mi to, že mám podporu od svého vedoucího nadřízeného a moje práce je různorodá každý den. Když jsem skončila školu, tak jsem si hledala prácu. Hledala jsem ji teda tak přibližně 2-3 měsíce. Potom jsem vlastně přišla na predajňu, spýtala jsem se, že či náhodou někoho nehľadajú, zhodou okolností teda hľadali a už jsem tu nějak zostala 4 roky. Baví mě, že u firmy se pracuje ne jako jednotlivec, ale pracuje se jako tým. A ten tým si myslím, že je důležitý. To znamená, že kdykoliv, kdokoliv přijde k nám do práce, stává se automatickým členem jakého velkého týmu a je důležité spolupracovat jeden s druhým. Pro moji prodejnu hledám týmové hráče, kteří se nebojí práce. To je hlavně o práci s lidmi a práce s lidmi je asi nejnáročnější, ale i nejzajímavější. Výhodou, kterou kvituji, tak určitě flexibilita pracovní doby a kariérní růst. Začínala jsem jako prodavač, po 5 měsících mi byla nabídnuta šance stát se zástupci vedoucí prodejny. Když si moja vedouca všimla, že mi ide predaj na pokladní, tak ma oslovila s tým, či by som nechcela robiť školiteľku a predávať informácie, ktoré som sa sama naučila aj ďalším ľuďom. Do naší prodejny hledám hlavně pozitivní, spolehlivé a týmové hráče. Pořádáme různé team buildingy, kde máme možnost se všichni navzájem poznat. Například typu třeba vánoční večírek, kde je ta atmosféra mnohem uvolněnější než na pracovišti. Jsme mladý tým a v našem týmu panuje vlastně dobrá atmosféra, jsme přátelští, prostě vycházíme mezi sebou, nemáme žádné problémy. Miluju boty a kabelky.